Ahoj, tady Honza. Čau, tady Radek. Vítáme tě u podcastu Magie života, kde se bavíme o tématech, jako jsou zdraví a výživa, cvičení a pohyb, osobní rozvoj a mindset. Informace, které se tu dozvíš, tě můžou inspirovat k lepšímu a kvalitnějšímu prožívání tvého života. Budeme rádi za jakékoliv sdílení tohoto podcastu na sociálních sítích. A kontakty na nás, naše akce, blog, články, online kurzy a tak dále najdete na stránkách www.magie-života.cz. Tak jo, užijte si poslech a jdeme na to! Tak ahoj všichni, já vás tady vítám. Dneska tady se mnou není Honza, ale pozval jsem si do podcastu jiného Honzu. Čau Honzo. Čau Radku, zdravím všichni. Já tě tady zdravím, Honza příjmením Koutný, abych zmínil. A Honza je terapeut, věnuje se EFT metodě a tato metoda mě baví, už jsem tady s tebou vlastně byl na ní a rád na sobě pracuju, rád zjišťuju určité nějaké emoční bloky, strachy, které v sobě mám, protože každý si má co čistit a řešit takové ty běžné věci. Takže co to vlastně je, ta metoda? Jasně, tak je to metoda teda EFT, jak jsi řekl, to je zkrátka pro Emotional Freedom Technique, což je volně přiloženo jako technika emoční svobody. Což hodně sedne, protože tahle metoda hodně pomáhá lidem se velmi rychle uvolnit od nějakých negativních emocí. Ať už je to nějaká úzkost, deprese, smutek, strach, pocit viny a jakýkoliv tyhle věci. A co tě k tomu vedlo, že teďka máš tady vlastně v Brně svoji terapeutickou místnost a pomáháš lidem? Jasný. Dobře, tak já si v krátkosti řeknu takový svůj příběh, aspoň jako je tu část, jak jsem se k tomu dostal. Já už nějakých zhruba 10 let se zajímám o tyhle oblasti seberozvoje, psychologie, lidského zdraví a podobně. I když jsem to nikdy nestudoval na výšce, tak vždycky je to něco, co mě fascinovalo, takže jsem poslouchal podcasty, četl knížky, četl články a všechny tyhle věci. No a už několik z těch let vlastně jsem právě z těch zahraničních zdrojů slyšel o téhle metodě zvané EFT, Emotional Freedom Technique. A že jakože strašně dobrá na nějaký jakože terapie, léčení a zbavování se negativních emocí a všechny tyhle věci. Jenže prostě, když se zajímáš o to zdraví a seberozvoj a tyhle věci, tak máš spoustu nějakých metod a tak. A bylo ještě 50 dalších věcí, co jsem tam měl, takže to mám vždycky do takové té přihrádky, jakože to zní dobře, to zní skvěle, ale podívám se na to později. Jo. A dáš si to takových těch... To je taková ta inflač, že všechno je dostatek informací milion a člověk si vybrat něco svýho. Přesně tak. A je to nějaká ta 150. záložka ve tvém prvé řeči. No a tak jsem to odkládal. Ale už nějak před, dejme tomu, 2-3 lety jsem si začal uvědomovat, že mám pořád ještě nějaké nevyřešené věci. Jo? Ať už nějaké traumička z dětství, nějaké jako negativní emoce a tak. Například, že jsem byl hodně citlivý na kritiku. Jo? Že někdo mi prostě něco řekl, Honzo, udělal něco špatně, nebo prostě toho by mohlo být lepší. A i když to nepodal nějak tvrdě, tak jsem měl tendenci si to hodně brát osobně. A uzavírat se do sebe, nebo cítit vztek, úzkost, nebo jsem měl strašný strach z odmítnutí, jo? Do 20 a něco jsem měl problém s holkama, vůbec jako oslovit holku, komunikovat s něma, měl jsem nízký sebevědomí, měl jsem tendenci se hodně vinit za věci, kdykoliv se něco nepovedlo, nebo něco se pokazilo, nebo někdo se cítil špatně, takže jsem měl pocit, že je to moje vina. A vlastně až před těmi pár lety jsem se začal uvědomovat, že takhle už jít nechci, prostě. Jo, že hraju ten život na hard mod v podstatě, protože jsem tady zaplavený těma nějakýma negativníma emocema a chtěl jsem s tím něco dělat. Tak jsem si řekl, že bych měl začít chodit na nějakou terapii. Jo, ale byla to jako velká investice, jo, pořádný terapeut je třeba minimálně kolem 1000 za sezení. Nikdy jsem na terapii nebyl, nevěděl jsem, jestli to bude fungovat, a tak jsem byl hodně vybíravý a přemýšlel jsem o tom, jakože jestli ta jít, kdy jít, ke komu jít a tak. A já jsem byl zhruba před 2 rokama od teď, jsem byl na holotropním dýchání, to je v Brně. To je taková jako je dýchací metoda, vyvinutá Stanislavem Grofem, českým psychiatrem, kde vlastně
se vlastně dýcháš překysličuješ se a dává tě to do jiných stavů vědomí a spouští to nějaký léčivý proces. Slyšel jsem ty příběhy lidí. Jo, jakože to je kapitola sama o sobě, mohl bych říkat, že jenom prostě o tom holotropním dýchání, ale teďka se bavíme o něčem jiným. Důvod, proč to zmiňuji, je, protože já na tom holotropním dýchání jsem potkal jednoho jakože fakt hodně solidního chlapa, terapeuta, Lukáše. A ten Lukáš mě fakt působil, jakože fakt to má vyřešený, fakt jakože poslouchal, byl takový přítomný, jakože působil klidně a kompetentně. A tak jsem si říkal, tyjo, ten je zajímavý. A jsem se ho vygooglil a zjistil jsem, že on dělá právě tu metodu EFT, o které už jsem dlouho slyšel, že prostě je strašně dobrá. Přišlo to k tobě hezky. A tak se mi to spojilo a řekl jsem si, OK. Jakože je to velká investice, 12 zasezení, nevím, co z toho bude, ale cítím, že tady prostě mi to zapadlo. A tak na začátku minulého roku jsem s ním začal dělat ty sezení, jo, v té době to bylo nějaký, myslím, začátek leden, únor, dubna, jo, to byla jakože vrchol koronové pandemie, když to začalo, a takže jsme to dělali online, a teda bylo to první sezení. Bavili jsme se úvod nějaký věci a tohle o mě a ten Lukáš mi ještě zadal před tím sezením, ať si udělám seznam nepříjemných vzpomínek z dětství, nějakých vzpomínek, co mě ještě teďka trápí. A zhruba v druhé půlce toho prvního sezení jsme vzali jednu vzpomínku, ještě teďka si to pamatuju. Byla to vzpomínka, jak mě je 9 a stojím tam někde ve třetí třídě před tabulí a učitelka mě strašně hnusně grilluje za docházku, že prostě tady nechodím, rodiče ti píšou omluvenky a tak a děcka se smějí a já tam ještě dneska, když jsem na to, nebo tehdy, když jsem se na to vzpomněl, tak jsem cítil ještě pořád tu úzkost, uzavření prostě, jak se té učitelky bojím a všechny tyhle věci. A začali jsme na to dělat to EFT, jo, soustředit se na různý aspekty té vzpomínky a ťukat na ty body, o čem se potom budeme bavit. A prostě s každým jakoby kolečkem toho EFT ty emoce opadaly. Až třeba po půl hoďce jsem si znovu procházel celou tu vzpomínku a necítil jsem tam nic. Cítil jsem se tam úplně v pohodě. A teďka jakože je jedna věc je skvělá, už tohle jakože spoustě lidí pomůže, že mají spoustu nepříjemných vzpomínek a chtěli by se jich zbavit, aby už je netrápili, obzvlášť ty, co se jim vrací. A ta největší hodnota není v tom, jenom že pročistíš tu vzpomínku a je to v pohodě. A že kdykoliv ty pročistíš pomocí toho EFT nějaký pocity v vzpomínce, obzvlášť dětství, tak se to propíše i do přítomnosti a do budoucnosti. Co tím myslím? Že například po pročištění téhle vzpomínky, další týden jsem byl v práci, byli jsme na meetingu, já jsem se tak houpal a hned šéf vedle mě sedí a šéf na mě. Nehoupej se. A to byla sice maličkost. A já jsem tady cítil, že tady je něco jinak. Tam, kde bych prostě, kdyby se mi to stalo před tím týdnem, před tou pročištěnou vzpomínkou, tak já bych cítil jakože trochu jakože nějakou sevření. Křivdu, to sevření, že cítil bych se špatně, možná bych byl na něho naštvaný, nebo něco tak, bral bych si takovou blbost hodně osobně. A teďka to bylo zrazu třeba o polovinu menší ten pocit. A cítil jsem se v pohodě a řekl jsem si, no v pohodě, tak se nebudu houpat a v klidu. A takhle jsme během dalších několika měsíců pročišťovali ty vzpomínky. A všechny věci se zlepšovaly. Začal jsem být jako víc v pohodě s holkama, víc sebevědomý v práci, jo? Celkově víc klidný a spoustu těchto věcí. To bylo teda zhruba první polovina minulého roku. A já jsem zároveň ten minulý rok i začínal v nové práci jako business konzultant v jedné brněnské IT nebo technologické firmě. A v začátku to bylo dobrý. Nějakých jakože pár měsíců jakože jsem tam fungoval dobře, všechno v pohodě, dostal jsem smlouvu na neurčito, ale už během prázdnin toho minulého roku se začal ukazovat, že mě to prostě nebaví ta technická práce. Jo, já jsem předtím pracoval 4 roky v IBMku, to byl můj 5. rok v IT, mě to prostě nebavilo a neměl jsem tu pečlivost prostě přesně kontrolovat ty tabulky, neudělal tam žádný chyby, jo, kterou ta práci potřebovala. Takže už jsme viděli s těma manažerama, jsme začali sledovat, že tam ten můj výkon tam nějak polehává a měli jsme takovou sérii meetingů, kde jsme se vlastně v celku v dobrém domluvili, že to nefunguje. A tím pádem ke konci toho minulého roku já jsem koncem listopadu jsem odcházel z té práce a byl jsem teďka na křižovatce. Buď to
budu dál, si dál vyberu teplý místečko, za tom IT, za dobrý peníze, ale budu dál dělat práci, která už začínám skoro až nenávidět a bude mi to tam vysávat duši. Komfortní zóna. Komfortní zóna, přesně ta komfortní zóna, to je ta komfortní zóna. A nebo se vydám tou druhou cestou a i když nemám našetřený moc peněz a nevím vůbec, co dělám, začnu jakože víc dělat věci, ty věci, o které jsem se už 10 let zajímal, co mě opravdu baví. Pomáhat lidem, psychologie, zdraví, seberozvoj. A tak naštěstí jsem měl kámoša, tím listopadem jsem to končil v té práci a měl jsem kámoša, tady Krištofa, který vlastní tady tu poradnu v centru Brna. A on tam měl nějaký, každý týden tam měl nějaký volný sloty a tak jsem si sem začal zvát lidi, že prostě jakože začnu si nějak vytvářet nějakou metodu, jak pomoct lidem. Dělal jsem s nimi nějaký coachingy, dával jsem jim nějaký rady, ale bylo to v pohodě. Každopádně po 2 týdnech mi ten můj terapeut poradil, že hele, Honzo, můžeš s nima zkoušet nějaký základní vlastně formy toho EFT. A já se strašně dobře učím, jako je zkušenostně. A tím, že jsem měl za sebou už 1,5 roku té terapie, tak já jsem to od toho Lukáše, co se mnou dělal tu terapii, hodně přebral. Tak už jsem intuitivně dozvládal tu metodu EFT. A skvělá věc u EFT, že ten zakladatel Gary Craig dal celý manuál, všechno důležité, co potřebuješ pro to, abys dělal dobře EFT na internet v angličtině. Tak já jsem začal si to pročítávat a dělal to EFT s těma klientama. Normálně jsem obepisoval lidi na Facebooku, pojďte si tohle vyzkoušet, mám takovou zajímavou metodu, prostě zdarma, hoďka půl sezení, zkusím vám nějak pomoct. A začali chodit lidi, známí kámoši, začal jsem s nima dělat to EFTčko a už od začátku jsem cítil už ne na sobě, ale už na ostatních, kterým dělám to EFT, nebo se kterými dělám to EFT skvělý výsledky. Že přišel třeba jeden kámoš, prostě z Toastmasterů, co znám, tak přišel jakože si to vyzkoušet a už rok po rozchodu s přítelkyní měl pořád ještě nějakou téměř až stresovou poruchu, že pořád mu chodily vzpomínky, měl problém spát, pořád měl stres prostě, a on když si vzpomněl na ten rozchod a na ní. A jenom jsme vzali pár situací, jako je z toho rozchodu, pročistili jsme to pomocí toho EFTčka a prostě po roku a půl, nebo po roku trápení to z něho spadlo. A tak jsem měl jako skvělý výsledky s dalšíma kámošama klientama a po pár měsících už na mě začali skoro házet peníze. Chceš se cítit skvěle ve svém těle, mít pevné zdraví a silné flexibilní tělo, ale nevíš, jak na to? Vytvořili jsme komplexní online program Buď fit, kde tě krok po kroku naučíme vše potřebné ohledně zdraví, výživy, biorytmů, cvičení a psychiky. Přidej se k nám a zažij skvělou životní změnu. Více informací najdeš v popisu tohoto podcastu nebo na webu www.magie-života.cz/buďfit. No a v té době jsem si začal ještě dělat výcvik terapeuta energetické psychologie, což je v Hradci Králové, což je asi jediný akreditovaný výcvik na EFT v Česku, který jsem si během 6 měsíců udělal. A vlastně potom jsem si založil živnost, udělal jsem si stránky, oficiálně jsem si za to začal brát peníze a teďka už se vlastně zhruba rok živím jako EFT terapeut. A je to úplně úžasná práce a za nic jiného bych to nevyměnil. Jako jde to na tebe vidět, že tě to baví a když jsem tady s tebou byl předtím nebo teďka, tak to poznáš na obličeji, že kdybyste seděl v tom kanclu a klikal do Excelu, tak to by bylo něco jiného. No. Ten svíravý pocit. Pomalu by ta duše ze mě odcházela. Ale to je problém většiny lidí, jako, kteří řeší dost podobné situace. Já se často, jak podnikám, vídám s lidma, a jako zjišťuju, že hodně lidí není spokojených třeba ve své práci, takže co bys jim doporučil? Jasný, co bych jim doporučil? Možná jenom, co napadá mě, je právě ještě předtím, než udělají nějaký krok, vyčistit si tady ty emoční záležitosti, protože pokud v té práci nejsou spokojení a žijou jakoby energeticky dole, tak je někde problém, že jo? Tak asi a je to někde v tom podvědomí nebo v tom těle uloženo. Takže bych to asi začal nějakým způsobem teda čistit, například pomocí téhle techniky, nebo meditací, nebo dechů, nebo dalších spousty technik. 100%. Všechny ty věci, co říkáš, určitě jako, že nějaký vyčistit si ty emoční věci, tak to je jedna z úplně nejdůležitějších věcí. Samozřejmě klíčový, mimo jako například terapii, tak něco, co je pro mě naprosto klíčový, něco, co mi změnilo před 3 rokama život, je, když jsem si napsal od
Jordana Petersona je takzvaný self-authoring program, což je takový jako je cvičení na to, kdy člověk si napíše přesně svoji budoucnost za 3 až 5 let, kde se vidí, proč je to dobře, proč je to důležité, co bych chtěl dělat a všechny ty věci. Takže první věc, co bych dal úplně všem lidem je, jakože i když je to nepříjemný, i když vlastně říkal, že lidi říkají, že já nevím, co chci. No já bych si to chtěl napsat, chtěl bych si to napsat, ale já nevím, co chci, mám hodně věcí, nejsem si jistý. No jasně, skoro nikdo to neví, obzvlášť když jsme mladí, víme úplný hovno o tom, co chceme a máme 1000 věcí, co bychom si mohli vybrat. Ty, když si jdeš a jdeš si napsat svoje cíle pro svůj život, tak si nepíšeš dokonalý plán, který přesně splníš. Ty si píšeš špatný první náčrt svého života. Jo? Kde si napíšeš, co bys zhruba chtěl a úplně počítáš tím, že se to potom změní, že se to bude měnit z toho průběhu. Jenom si musíš dát aspoň nějaký směr. A rozšíříš si to vědomí. Přesně prostě, tak. Že? Aspoň nějaký směr, kterým můžeš jít. Jo, takže a potom opravdu, když jsem bez nasázky před těma 3 rokama, když jsem si udělal ten self-authoring program, tak to beru jako bod v mém životě, kdy téměř hned potom, co jsem to dokončil, tak jsem opravdu začal žít svůj život. Já jsem začal oslovat holky na ulici, jo, začal jsem psát články, začal jsem jakože se věnovat spoustě různých věcí, jo, více výdat s lidma, chodit na Toastmastery a všechny tyhle věci. Protože už to podvědomí mělo nějaké zadání, kam tebe v tom životě směřovat. To je přesně. Takže první věc, co bych těm lidem poradil, je jakože ať si aspoň trochu ujasní, co chtějí. A pak další věc. Ty jsi říkal, že například lidi zasekli v práci. Tak obzvlášť, když tam být nechcou, tak samozřejmě se bojí té alternativy víc, než se bojí jakože toho zůstat v té práci. Což první věc, jako je to špatné srovnávání, protože lidi, když chcou třeba odejít z té práce, nebo ze vztahu, nebo z čehokoliv se nebaví, tak se dívají jenom na ty negativa a ty rizika toho, že odejdou. Ale zapomínají se pořádně to porovnávat s těma často mnohem většíma rizikama, že zůstanou tam, kde jsou. Protože když zůstaneš tam, kde seš, tak za 5 let budeš ještě mnohem prostě nasranější a smutnější z toho, jenom budeš o 5 let starší. Jo? Takže říct si riziko. Ale jaký je za to riziko, že tady zůstanu? A z toho terapeutického pohledu, takže kdyby mi tady přišel klient, tak já se ho budu ptát, jako je, čeho se bojíš. Oni se bojí prostě, jako že nebudou mít finance, anebo často, strašně často lidé se bojí ani ne tak toho, jakože co se stane jim, nebo ne těch peněz, nebo toho zabezpečení, ale co si budou myslet ostatní lidi. Co když nebudou tolik vydělávat? To je největší strach, že jo? Aha, často jakože třeba u kluku, jo? Mám u klienty u kluku, bývá strašně strach, co řekne třeba někdo v okolí, co řekne mama. Jo? Protože u kluku často to bývá, že mama je prostě na ně taková, jakože, a že buď to jakože je přísná, že prostě uč se a nebo dělej tohle prostě, nebo zlá, nebo ti naplácám, nebo tak. Ale z mé zkušenosti u kluku je ještě častější třeba o těch maminek taky emoční vydírání, kde oni to sice myslí dobře, a je to taky jakože, jo, ty zase to ne to, jakože zase jsi to napsala, tak jsem smutná, rozlil si mlíko a úplně, a to je strašný. A na ty kluky, nebo na děti obecně, na ty kluky v tom dětství to má strašně velký vliv, protože oni jsou hodně provázaní s tou mamou a v ní se vyvine takový, jakože dělat cokoliv jenom, aby nebyla zklamaná máma. Klidně třeba i být v práci, která je na hovno, ale je prestižní, vydává hodně, protože i ve 40 největší strach toho chlapa je, že aby maminka nebyla zklamaná. Takže vlastně těm lidem bych doporučil dívat se na to, co jsou opravdu ty strachy, co jim v tom brání. Super. A najít si ten strach. Přesně tak. Jo, tak. A potom můžeme to například pročistit buď to EFTčkem, nebo je spousta jiných terapeutů, jiných metod, ale říct si, čeho se bojíš, a pak to jít nějakým způsobem řešit. Ty emoce. Tak pojďme k té metodě EFT. Co si já nad tím představím, tak my jsme prostě energie, máme v sobě nějaké systémy, řekněme nějakou duši, samozřejmě duše je strašně abstraktní výraz, ale já si to představuju jako, že kolem páteře máme ty centra, čaker a meridiány, které máme všude po těle. A vlastně tahle technika
mě, co jako z toho cítím, jo? Pak mě třeba řekni, jak to teda přesně jako je, že já třeba právě ta EFT technika je, že klepu do určitých míst na těle a tím vlastně rozvyborovávám tu energii v tom těle a ta energie má šanci projít ven, něco upustit, uvolnit, rozpustit. Je to teda tak, že ta metoda má za úkol rozpouštět na těle a i v tom, v té mysli tyto věci. Ano, rozpouštět negativní emoce velmi efektivně. A ty meridiány, mohl by si, jestli teda máš ještě do nich jako do hloubky, co to teda je, co to vlastně jsou? Já abych byl upřímný, tak nemám mě zase takový detailní náhled do těch meridianů. Jenom tak jakoby obecně základ. Jenom obecně jakože, že už před nějakýma těma 5000 let vlastně myslím, že v Číně objevili, že v těle vlastně mimo cévy, nervový systém, lymfatický systém a tak, jsou nějaké nervové energetické dráhy, nazvali je meridiany, které nějakým způsobem propojí různé části těla a orgány. Jo? V Číně tomu říkají, že tím vlastně proudí ta životní energie, točí a tak. V dnešní době už jsou dobře vědecky zmapované, je to akupunktura, že jo? Aha, používají se v akupunktuře a těchto věcech, takže jsou to nějaké nezávislé energetické dráhy v těle, které jakože mají nějaké reálné využití. Super, takže vlastně, kdybychom teďka přišli k té metodě, tak jak to probíhá, co by mohl od tebe člověk očekávat, kdybychom se teda sešli? OK, první věc je najít ty emoce, ty strachy, máme je, možná bychom si to teda mohli ukázat na mě, aby jsme ukázali třeba jako praktickou ukázku. Co dál teda? Co dál jakože v té terapii? Kdybychom procházeli krok po kroku tou terapii. Jasně. Když za mnou přijde klient, tak mi řekne, jakože něco mě trápí. Jo. Třeba plácnu, mám... přišla ke mně klientka nedávno, že měla teďka jakože fakt těžký úzkosti a nějaký bolesti břicha, když byla kdykoliv venku mezi lidma. Že jí to začalo před dvouma rukama a teďka měla problém jakože děti brát třeba do školy, nakupovat, jo, když on šla po svobodáku, tak se jí skoro podlomily nohy, že prostě z té úzkosti, když na ně někdo promluvil, jet v šalině, prostě z úzkosti velký, bolesti břicha a tyhle věci, že jí to bránilo fungovat jakože v tom životě. A tak první věc, co já se lidi doptávám, tak je jakože jasný, jakože kde se to děje, jak se to děje, v jakých situacích. Jo? Ona říkala, že hlavně když je s lidma a když má pocit, že prostě s ním musí být, nemůže utíct. Jo? Třeba s kolegama v práci, když na něčem pracují. A takže já to mám jakože zjišťuju, pak nějak se jich ptám, jakože jaký mají vztahy, občas, jak to bylo s otcem, jak to bylo s dětstvím. A zpravidla ta hlavní věc, co je pro nás nejhodnotnější v tom EFT, jsou negativní vzpomínky, negativní situace z dětství, kde vlastně se jim děli třeba podobné věci, cítí tam podobné pocity, protože to je ten kořen těch problémů. Kdykoliv my máme, obzvlášť, nebo téměř kdykoliv, kdy jsme dospělí a máme silnou reakci, silnou negativní emoční reakci, i když často máme pocit, že jakože není to úplně, že ta věc není tak hrozná, ale nás to rozhodí, jo, že třeba jakože někdo něco řekne, jo, manžel něco řekne a jsem strašně vstekla, jo. Šéf mi řekne, nehoupej se a já jsem strašně ublížený, jo. Nebo já si představím, že bych řekl holce ahoj a prostě úplně stuhnu. Jo, všechny tyhle věci. Tak když máme hodně silný negativní reakce emoční na věci, které nejsou tak hrozný, tak to zpravidla znamená, že se spouští něco v dětství. Protože v dětství jsme strašně citliví a zapisují se nám nějaký programy pro to, jak máme fungovat v životě. No se říká, že do 7. roku nasáváme jenom to, co kolem nás je, že jo? Ať už to je energie, emoce, pocity, slova. Jo, takže třeba častý je, že někdo, třeba dítě, je ve škole v tabuli, něco řekne špatně, všetci se mu vysmějí, celá třída, a pak má někdy až těžký úzkosti a mluvit na veřejnosti, když je dospělý. Ve škole vzniká hodně traumat. Ve škole hodně. Mimo školu nemocnice jsou velmi často jako zdroje traumatu. Tak tam už jenom, když se dítě narodí, tak může zažít trauma. No, ale jakože už jenom malí děti, když jsou v nemocnici, tak prostě seš oddělený od rodičů s lidma, kteří nejsou v neopeidálním prostředí, s lidma, kteří nejsou přítomní, jednají s tebou, jako kdybyste byl nějaký
problém, pořád se tam nějak patologizuje, tohle je špatně a musíme ti léčit a podporuje to v těch dětech nějaký pocity, že je v nich něco špatně, ještě jsou oddělení a tak, takže mimo školy i nemocnice bohužel jsou velký zdroje traumatu, obzvlášť pro malé děti. No ale to jsme trochu odbočili, takže já se s těma klientama jich tam právě že na ty negativní zkušenosti, jo, a teďka jakože zjistíme třeba u té klientky, jo, budu si, ať jako neodhaluji jak identitu, tak si budu vymýšlet jakože trochu jiný vzpomínky, než jsme... To dáme teda na mě, že bychom rovnou jakoby to prošli? Nechceš to takhle udělat? Nebo to chceš... Jo, já mám to jo, jenom tohle. To popsat, ok, dobře. Jo, takže vezmeme nějakou prostě vzpomínku, jsme u ní vzali z dětství, kde prostě na tělocviku ji strapnil nějaký učitel, jo, jenom jsme to vlastně pročistili pomocí to EFT a už prostě se mi vrátí další týden a řekne, že ty úzkosti jsou o dost nižší. Protože potom úzkost, jak cítila s tím učitelem, jsme pročistili v tom dětství. To znamená, že to, co jí teďka spouští v dospělosti ty emoce, tak je pročištění, to znamená, že ty emoce jsou o něco menší. A když takhle pročistíme jednu vzpomínku, tak to neopadne úplně, ale opadne to. Když třeba v průběhu pár měsíců jich pročistíme 10, 15, tak ty úzkosti, ty problémy, ty strachy, ty vztahy můžou úplně zmizet. Můžu tam jenom doplnit, mi se tam líbila ta myšlenka, co jsme vlastně i minule říkali, že ty emoce jsou jako nějaká, jestli to dokážu představit, jako ta květina a na tu květinu jsou ty lístky a právě ty lístky jsou ty většinou ty aktuální problémy. Ano. A ten emoce, ta negativní je ten základ, ten kořen, takže ono to na sebe nabaluje ty stejný podobný témata, přesně který se tak pořád opakují, cyklují. Přesně tak. Ty opravdu jakože, kdybychom třeba dali, že ty emoce, ty problémy, co sebevědomí, vztek, úzkosti, co většina lidí zažívá v dospělosti, je třeba jeden velký hnusný cash, prostě trendy, který jim brání prostě dobře fungovat v tom životě, zavazí jim, bolí je. Tak vlastně a ty treny a ty lístky a ty větvičky, to jsou jako ty aktuální emoce, ty problémy s práci, s manželem a všechny tyhle věci. A teďka my bychom to EFT mohli použít tak, že budem ťukat na to, že prostě jakože jsem nervózní z toho pohovoru, jsem naštvaná, když ten manžel mi tohle řekne a fungovalo by to, ale je to jakože odsekávat ty větvičky toho keře, který na chvilku se nám uleví, ale oni zase dorostou. Protože je to jenom symptom toho problému. My důvod, proč s tím EFT jdem k tomu, aby jsme pročišťovali ty vzpomínky z dětství, tak to je jako se prohrábat ke kořenům toho keře, posekat ty kořeny, a ten cash vlastně pojde potom celý. Sám odemře. Takže to je nejlepší přístup. Jít k těm kořenům těch problémů těch lidí. Skvěle. Tak zkusíme, aby v praxi posluchači a lidi, co si to pouští samozřejmě na YouTube, ano, ten podcast, takže kdo to chce vidět na YouTube Magie života, kdo to poslouchá, tak určitě z toho si odnesete i to, co máte. Jasný. Tak pojďme asi na tu praktickou část, že bychom si to zkusili. A pro posluchače potom trošku aspoň popíšeme, co tady zhruba děláme, určitě, aby viděli. Určitě, super. Jasný. Tak jo. Dobře, Radku, takže my jsme se bavili o tom, že ty možná pořád máš nějaký ještě, i když si to pomocí toho z masteru zvětšině překonal, tak pořád můžeš mít ještě nějaký menší stresy, nervozity, nějaký mluvení na veřejnosti. Jo, i když teďka jsem na Toastmasterch byl a můžu říct, že jsem zase cítil, cítil jsem takový ten stres, že jdu mluvit před lidma. Jasný. A tenhle podcast mě asi jakoby nedělá problém, protože to už mám taky jako zkušenost s tím roční teďka. Jo. To je pryč, ale jakmile by tam bylo hodně lidí, byl bych v té situaci, tak i když jsem v pohodě a vím, že jako už s tím zkušenost mám, tak pořád ještě neovládám úplně to napětí, co v sobě jakoby mám. OK. A Radku, když si představíš to poslední, jak jsi byl na těch Toastmasterech, zkus si představit tu situaci, jak jsi tam chtěl mluvit a zkus mi popsat, co tam cítíš. Když mám jít na tu řeč, na tu řadu a mluvit, tak cítím sevření a cítím, jak se mi zvýší tep. A teď, když si to představuješ, tak to tam cítíš, jo? Před chvíločkou jsem v tom byl. Zkus se do toho teďka maximálně vcítit a řekni mi, kolikátka je ten pocit na stupnici od 0 do 10. 10 je nejvíc a 0 je nejmíň. Přesně tak. Tak 4 až 5. 4 až 5. A kde to teda cítíš v těle? Co tam cítíš? Kolem hrudi.
Kolem hrudi a jakoby žeber a břicha. A co tam cítí, že to je nějaký tlak nebo napětí nebo něco? Takový ne? Jako sevření. Sevření kolem hrudi. Jo, když si představíš. Jo, takový prostě, okay. Tak jako, že to tak pulzuje a to sevření. Ale to je, když si představíš, že tam jdeš na tu řeš nebo že mluvíš? Předtím, když předtím. Už mluvím, jo, tak jo, je to v pohodě. Když čekáš na tu řeš, než přijdeš na řeš. Okay, když už jako začnu mluvit, tak najednou a jsi flow, ve flow. Dobře, skvělý. Dobře, tak hele, Radku, zkus mi najít nějakou vzpomínku, ideálně z dětství, kde jsi mohl cítit nějaký podobný pocit. Jo? Kde bys ještě teď, kdyby si to představil, tak bys ještě cítil nějaký podobný nepříjemný pocit. Spojuje se mi to v té škole, no, že jsem byl před tou tabulí a chtěl jsem se projevit tak, jak jsem chtěl, ale cítil jsem tam to tlak těch spolužáků a i ty učitelky. Aha, skvělý. Takže teďka máme jednu vzpomínku. Samozřejmě určitě to, že jsi byl před tabulí a že jsi byl nervózní, to se stalo víckrát. My chceme vybrat opravdu z toho jednu konkrétní vzpomínku. Vzpomínáš si nějaký trochu detaily, o čem jsi tam mohl mluvit nebo cokoliv, v čem byla ta situace unikátní? Tak asi, když se tak na to nacítím, tak když jsme měli jednu nepříjemnou třídní učitelku, která každýho ráda jebala před tabulí. To je jasně, tamta, všichni známe. Tak něco mi říkala, nevím přesně co, protože toho bylo jako na všechny, nepamatuju si přesně, co říkala, ale vím, že tam byl ten posměch najednou, že všichni na mě, na tebe ukazují, jako že ti něco říká, i když oni to zažívali taky, ale to by to je jedno, protože v té chvíli tam cítíš ten stres ty, takže tam se mi to nějak spojuje. No. Aha. Pamatuješ si, jak se jmenovala ta učitelka? Pamatuju. Kašparová. Aha, Kašparová. Takže jenom mi řekni v jedné nebo dvou větách, co se tam dělo, co Kašparová dělal nebo co ty jsi dělal a když se ti smáli? Tak chytla nějakou agresi, kterou měla v sobě, že jo, a něco jsem asi nesplnil, jak jsem měl a jo, přišlo tam ten, ale udělala to stylem, aby tam vznikl posměch u těch děcek, že ona dělala ráda tuhle emoční šikanu. Okej, dobře. Radko, první věc, že to nebude poslouchat. Teďka bude ze mě úplně špatná, že? Si poslouchá moje podcasty. Radek se tak krásně změnil a já jsem ho tak dojebal. asi to budeme to muset risknout. Jo, to si dělám srandu samozřejmě. Okay, jasně. Dobře, takže první věc, co my chceme, vzít si tu konkrétní vzpomínku a teďka my si to chceme ohraničit, že chceme si ustanovit, kde ta vzpomínka začala a kde skončila. Začátek je, když začala ta nepříjemná část, když přišla první nepříjemná emoce. Jo, když jsem přišel k té tabuli. Když jsi přišla k tabuli. Jo, když už jsem tam byl spíš, už cítím, jako, že už pak přišlo to, jak začala. Okay. Když přicházíš k té tabuli, myslíš, že už tam bude nějaká nepříjemná emoce? Okay. Taky, no. Dobře, začneme tam, kde přicházíš k té tabuli. A teďka chcem, jakože ještě nechcem probírat tu vzpomínku, ale chcem přeskočit na konec, kde už jakože skončí ta situace. Tak si sedám zase do levice. Sedáš si zase do levice, dobře. A říkám sousedovi, to je kráva. Aha, klasika. Okay. Od té doby, co přicházíš k té tabuli, než sedneš do levice, jak dlouho to tak mohlo trvat? 7 minut. Dejme tomu, plácíme 7 minut. Kolik bys typoval, že tam bylo takových za těch 7 minut nějakých hlavních negativních částí? Jak tam jdu? Pak čekám, než začne mluvit. A poté, jak přichází ten výsměch. Jo, přichází ten. Takže zhruba 3 části. OK. Dobře. No, možná jak když zpátky. Jo. Že tam jdeš, tak si říkáš, že ty tam musím jít, něco řešit. A jak když zpátky, tak se koukáš na všude kolem. Jasně, 3-4 části. OK. Dobře. Radku, mám poslední otázku. Nevžívej se teďka do té vzpomínky, ale jo, mi zkus dát odhad, kdyby jsi teďka tu situaci představoval, kolikátku bys cítil intenzitu negativních emocí na stupnici od 0 do 10? V téhle části chci fakt jenom odhad. V části? Jaké části? Jakože teď, když se tě na to ptám, tak chci fakt jenom odhad. Tak zase 4 až 5. No. 4 až 5 by byly ty negativní emoce. OK, dobře. Můžeš otevřít oči? A teďka vlastně si uděláme to EFT, že ty už to máš naučený, ale my to tady ukážeme divákům. Takže první část je, že tady je malíková hrana pod malíčkem na té ruce. A jedno si jakou ruku, pravou ruku? Jo, jedno jakou si bereš. A tou druhou rukou teď si poklepej na tu malíkovou hranu. Tak, skvěle. Teďka si tou rukou poklepej na vrch hlavy. Na temeno. Mm-hmm.
teďka přímo mezi obočí. Všema třema prstama mezi obočí. Teďka oboma rukama teď hned vedle očí, na tu malou kost vedle očí. Teďka přímo pod oči. Teďka přímo pod nos. Pod spodní red. Pod krek. Trošku pod krek, jakože tam, jak máš ty meridiany na ten mikrák, můžeš si trošku poklepat, jo, tak skvělý. Tak. Teďka si poplácej z boku na žebra, a takhle vedle prsou, a poplácej si na zápěstí. Skvělý. Tak, uděláme si teďka to EFT a potom já vysvětlím jakože lidem, co jsme tady dělali. OK. Skvělý. Takže teďka ty budeš ťukat, tak jak ťukám já, budem teďka ťukat na tu situaci. Můžu teda ťukat tady. Jo, přesně tam, mikrofon. To je skvělý. Teďka budeš ťukat tak, jak ťukám já a říkat to, co říkám já. Okay. Budem ťukat na tuhle situaci. Pojďme na to. Tak. Přestože mám tyhle negativní pocity k téhle situaci. Přestože mám tyhle negativní pocity k téhle situaci. Mám se rád a přijímám se. Mám se rád a přijímám se. Tyhle negativní pocity. Tyhle negativní pocity. K téhle situaci. K téhle situaci. To je negativní pocity. Negativní pocity. K téhle situaci. K téhle situaci. To je negativní pocity. Negativní pocity. K téhle situaci. K téhle situaci. To je negativní pocity. Negativní pocity. Negativní pocity. Negativní pocity. K téhle situaci. K téhle situaci. Tak, skvělý. Dobře. Radku, zkus mi znovu dát odhad, kolikrát by byly negativní pocity k téhle situaci. 4 bych to stáhl, jo. OK. Tak, pokračujeme dál, pojď se mnou. Přestože mám ještě tuhle 4. Přestože mám ještě tuhle 4. K téhle situaci. K téhle situaci. Mám se rád a přijímám se. Mám se rád a přijímám se. Ještě mám tuhle 4. Ještě mám tuhle 4. K téhle situaci. K téhle situaci. Tuhle 4. Tuhle 4. K téhle situaci. K téhle situaci. Tuhle 4. Tuhle 4. K téhle situaci. Téhle situaci. Tuhle 4. Tuhle 4. Tuhle 4. Tuhle 4. K téhle situaci. K téhle situaci. Tak, skvěle. Zkus se zamyslet, na kolikátku bys to odal teďka. Můžeme si to ještě projet teda jednou. A je, cítím trošku, já cítím s každým tím klepáním ulevení, uvolnění. Kolikátka by to byla tak teďka? Je to pořád 4 nebo je to menší? 3-. 3-, OK. Tak pojď. Přestože mám ještě 3-. Přestože mám ještě 3-. K téhle situaci. K téhle situaci. Mám se rád a přijímám se. Mám se rád a přijímám se. Ještě mám 3-. Ještě mám 3-. K téhle situaci. K téhle situaci. 3-. 3-. K téhle situaci. K téhle situaci. Byla to 4-5. Byla to 4-5. Pak 4. Pak 4. Ještě tam 3-. Ještě tam 3-. 3-. 3-. K téhle situaci. K téhle situaci. Tak. Skvělý. Zkus se zamyslet teďka, kolikátko by to bylo. Teď mě tam jde do toho nějaký humor, já, že okay. Dobře, to je dobrý znamení. Tak. Takže tak 2-3, no, jakože už si tak jako vidím sebe, jak se tím trochu směju. Jako. Výborný, cítíš tam nějakou úlevu. OK, my jsme teďka pro ty posluchače, my jsme teďka udělali pár takových obecných koleček na tu situaci jako takovou a důvod, proč to děláme je, že my potom chceme jít víc do té situace a čistit tu situaci detailně, ale i když ty odhady lidí, kolikátku budou cítit negativní emoce v nějaké situaci, kdyby si ji představovali, jsou často dost přesné, tak někdy, když můžou být dost traumatické situace, kde to může být zahrabaný. To znamená, že my nejdřív pro jistotu ohoblujeme ty hrany té vzpomínky zvenku, než tam s klientama půjdeme, aby jsme ujistili se, že tam bude maximální komfort a bezpečí toho klienta v té situaci. A až pak jdem do situace. Teďka už jsme to pěkně snížili, ohoblovali jsme ty hrany, tak teďka půjdeme do situace. A co já po tobě, Radku, budu chtít, je, že tak, jak si to pamatuješ, pěkně od začátku začneme přesně popisovat tu situaci, co se tam děje, vžívej se přitom do toho, a kdekoliv narazíš na jakýkoliv negativní pocit, tak se zastav a řekni mi. Takže jsem vyvolán, vstávám a jdu k tabuli. Tam už cítím trochu ten negativní pocit. Já ti zastavím. Když jdeš té tabuli, co cítíš za negativní pocit? Trapnost. Kolikátka je ta trapnost od 0 do 10? 2. Najdeš ji někde v těle? Břicho. Co cítíš v tom břichu?
Taky to sevření, no, klasicky. Ok, tak pojď se mnou. Přestože mám tohle sevření v břichu. Když jdu k té tabuli. Mám se rád a přijímám se. Sevření v břichu. Když jdu k tabuli. Sevření v břichu. Tak. Radku, představ si teďka znova, že jdeš k té tabuli. Nevím, necítím jako takový volnější, no. Aha, ok, dobře, skvělý. Tak pokračuj dál, co se děje dál v té situaci. Tak tam už je ten, řekněme, ten kolektivní výsměch nějaký. Ale já teď už kolem toho necítím takové emoce. Jako teď už tam moc necítíš. A zbývá tam je, ještě jako, pořád ta trochu? Ta dvojka tam, jakoby, řekněme, že pořád trošku, ale už... A ta dvojka to je nějaký vztek, nebo smutek, nebo trapnost, nebo úzkost? Jo, bych řekl pravdu, tak je to jako pohodně docela, je, aha, ale je tam jako něco malinečko. Jo, je to trošičku jako nepříjemný. Ok, ale teď už tam tolik necítíš. Jasně, tak pokračuj dál. Co se tam děje dál? No, jako o tohle pak šlo a pak už si jdu jako sednout. Je tam, zkus ještě pořádně představit tu situaci, nějaký detail, jak ta učitelka na to ukazuje něco, ti říká, mi se směl, zkuš tam Radku ještě najít, vyvolat nějaký negativní pocity. Mám. Aha, ve které části to je, co se tam děje? Když na mě jako ukazuje a něco mi říká, nějak mě ponižuje. Kašpárková si říkal? Kašparová. Kašparová. Co tam cítíš, když tě ponižuje? Nižší sebehodnotu. Aha. Kolikátka je ten pocit nějaké té nižší sebehodnoty? Od 0 do 10? 3. Aha, ok, pojď se mnou. Přestože Kašpárková na mě ukazuje. A ponižuje mě. Mám se rád a přijímám se. Kašparová na mě ukazuje. Tak. Znovu si představím tu část, jak na tebe ukazuje a ponižuje tě. S tím, že jedna je pořád nějaká emoce? Může tam být nějaká jednička. Vím, že když je to jednička, tak už je to těžší poznat. Každopádně, jaký je to teďka? Jak se tam je to čiští v každém tím mluvením. A zbývá tam ještě něco málo? Trošku jo. Říkáš ta jednička nebo kolikátka? Jedna až dva. No něco jako cítím tam stále jednička trošku. Jednička, dvojka. A co je to za pocit? Nebo kde ho cítíš? Já se vidím sebe, jak se jako zavíráš do sebe a skloníš hlavu. Tak pojď se mnou. Přestože se zavírám do sebe. A skláním se. Když mě takhle ponižuje. Mám se rád a přijímám se. Zavírám se do sebe. A skláním se. Když mě takhle ponižuje. Tak. Znovu si to představ, jak na tebe ukazuje a ponižuje tě. Pohodě. Ok. Je tam ještě něco dál v té situaci? No už to beru, se přijde, že se s humorem. Ok. Radku, převypráví mi ještě jednou celou tu situaci od začátku do konce a zkus tam ještě někde najít nebo vyvolat nějaké negativní pocity. Ok, takže vstávám, jdu k tabuli, protože jsem vyvolaný. Jakmile tam jsem, tak mě hnedka ukáže prstem a začne mi něco říkat, ponižovat mě. Vysmějou se mě všichni ve třídě. Jak se tam cítíš, když tě ponižuje a když se ti vysmějí?
Jedna je tam, jo, že už je to fakt slaboučkej pocit, ale furt tam jakoby, ale úplně jako... Jo, to už je nějaká jednička, ona třeba ještě odezní. Jo, to je jako v pohodě. Ok, skvělý. Ono ani předtím to nebylo jako zase tak silný, ale bylo to 3-4, teďka můžu jasný, říct, že to je jasný. Fakt... Přesně to tam cítil a teďka už je to... Když si to procházím, tak je to slabší. Ok, skvělý. Takže takhle máme víceméně pročištěnou situaci. A ještě něco zkontrolujeme, může tam být už nějaká změna, nemusí být, ale zkus si znovu představit, jak jsi na těch Toastmasterech, jak čekáš na ten, než půjdeš na tu řeč. To je s tím úplně propojený, no. Cítím, jako, že to je to stejný pocit, by byl tam a i tam. Jasný. A jak se tam teďka cítíš, když čekáš na tu řeč? No, jelikož teď si přicházím na to, že jsem tam cítil to, jako že by se mě někdo vysmál, a teďka vlastně už to tak jako není, no. Aha. Že už to mizí, jako by tohle. Cítí se tam víc... Taková větší, jako prostě o nic nejde. A cítíš tam víc v pohodě, že o nic nejde. Skvělý. Tak tohle je přesně tohle. Udělali jsme si takovou ukázkou ochutnávku toho EFT, že za mnou přijdou klienti s takovýma negativníma pocitama a problémama, jako například strach mluvit na veřejnosti nebo jakýkoliv jiný problém. A já se jich zeptám na nějakou tu vzpomínku, která je tomu ideálně třeba podobná. A potom vlastně systematicky pročišťujem tyhle vzpomínky a ty jejich strachy, vzteky, smutky klesají a klesají. A tohle fakt je obrovská, tohle není triviální věc. Tohle je něco, kde v klasické psychoterapii, psychoanalýze, kognitivně behaviorální lidi můžou chodit někdy až měsíce nebo roky a pořád jsou tam ty negativní pocity, pořád je malý progres, pořád se plácejí v tom samým, protože vlastně se to pořád škrábe na povrchu přes tu vědomou mysl. Tahle metoda EFT rovnou jde k těm emocím, krásně rozpustí ty emoce, to znamená, že my se tam cítíme víc v pohodě, náš mozek začne fungovat a ty problémy odchází velmi rychle. Jo, je to cítit, hlavně to klepání. Já když třeba klepu tady, tak já cítím jakoby úplně... Cítíš, jak to úplně odkází. Něco, jo. Úplně, že teďka možná by bylo fajn si takhle klepat, protože úplně cítím, jak mi to dělá dobře. Jo. Že cítím jo, úplně cítím celým tělem. Jakoby... A každý má nějaký bod, který má oblíbený na to klepání. Třeba Matthew McConaughey, tak on má jakože takový návyk, že si takhle bouchá jakože po tu hruď a dělá si nějaký zvuky. Z Wall Street, to bylo herec, A to je fakt pravda, protože tady pod tím krkem, těsně pod klíčníma kostma, jsou právě dva konce těch jedních z těch meridianů. A je tam hlavně srdce, že jo? Aha, a je tam srdce a když si na to poklepáváš, tak to opravdu jako uklidňuje ten nervový systém. Tak já teda, když jsme teďka tohle dokončili, tak já tady jenom krátce řeknu hlavně i posluchačům, ale lidem, jakože, co se i na to dívají, co jsme tady vlastně zhruba udělali. Takže, my jsme našli ten Radku v nějaký ten emoční problém a našli jsme spojenou vzpomínku. A ustanovili jsme si nějaký základní parametry, kdy začala, kdy skončila, kolik tam bylo negativních částí, jak dlouho trval a tak. Pak jsme si udělali nějaký odhad, jakože kolik tam Radek by cítil negativní emoce teďka, kdyby si teďka znovu představoval. A ty odhady bývají mimochodem dost přesné ve drtivé většině případů. Pak jsme udělali pár globálních koleček, aby jsme jako snížili obecně ty emoce o něco v té situaci a bylo to méně traumatické. Pak jsme si detailně prošli všechny detaily té situace a pročistili jsme všechny detaily a ty negativní emoce, co jsme na ní vázali, aby byla úplně čistá. Pak jsme to ještě jednou zkontrolovali a dočistili. A obzvlášť pro vás, pro posluchači, jako je, co my jsme tady dělali, je vlastně to, že na začátku každého toho kola EFT, tak jsme ťukali na malíkovou hranu, taková ta měkká část pod malíčkem a ťukali jsme na ní pár prstama a tam se dává takzvaná nastavovací fráze, která má jakože takovou syntaxi, že přesto, že mám problém, mám se rád a přijímám se. A ta myšlenka je v tom, že my uznáme ten problém, ano, že tam je, ale i přesto se přijmeme. Co tohle udělá je, že ono to nějakým způsobem odemkne ten systém, aby byl víc otevřený té změně. A pak, když ten systém je víc otevřený té změně, tak už poklepáváme na vždycky pár prstama na různé body na hlavě a na těle a říkáme nějakou frázi, která pomůže tomu našemu systému se naladit na ten problém
A tím, že my poklepáváme na ty meridiany, tak ono to vysílá nějaký jakože elektrický signál do toho podvědomí, do toho nervového systému, že můžeme upustit ten problém. A takhle jsme krásně pročistili jednou Markovu prostě nepříjemnou Radkovu nepříjemnou vzpomínku ještě z dětství. A to má obrovskou hodnotu právě v tom, nejenom, že Marek má teďka o jednu nepříjemnou vzpomínku, že měl jsem třeba den tam Marka. Jo, to podobný. Že Radek má teďka jednu pročistěnou vzpomínku. A to je fajn sam o sobě, ale ta největší hodnota je v tom, že je velmi pravděpodobný, že když teďka Radek zase půjde na ty Toastmastery a bude čekat na to, jak bude mít nějaký projev, takže ten nepříjemný pocit bude znatelně o něco menší. A takhle, ať řešíte jakýkoliv problémy, strachy z něčeho, sebevědomí, deprese a tohle, když přijete, použijete na nějaký podobný situace EFT, tak prostě to bude opadat, aby vy budete zdravější, sebevědomější, pohodovější a všechno tohle. Já bych tam jenom doplnil, že jedna věc je dělat si to doma, a že to vidíte, druhá věc je přijít na terapii, protože já tam cítím to, že tohle nejsou příjemné věci lidem, tohle dělat, a lidi a ta komfortní zóna je tam silná a ta mysl ráda utíká od toho, co je nepohodlné. Proto mně přijde dobré jít za tebou nebo kýmkoliv, komu, protože ty je tím prostě provedeš a když už tady jsou, zaprvé zaplatili ti za to, je tam energie prostě, energie za to, že si toho váží a ty máš prostě strašnou chuť jim pomoct. Přesně, je tam tak. Prostě win-win. A druhá věc je, že ty seš tady pro ně tu hodinu, kdy oni mají vyplej telefon, soustředí se na sebe, jsou s tebou v místnosti, to už energeticky nastavuje toho člověka, jdu se sebou něco dělat. A třetí věc je, že ty je dokážeš do těch nepříjemných pocitů dostat a jít do detailu, prošťourat to. Přesně tak. To, co říkáš, to je hodně důležitý. Jsou tady vlastně dvě důležité věci. První, důležitá a skvělá věc, jedna z těch nejlepších věcí na EFT je, že si to může udělat každý. Já mám na své stránce, potom řekneme jako odkazy, já mám na své stránce přímo návod na to EFT, jak si ho udělat správně. Klidně to hodím do popisku. Děkuju. Jsou to jednoduché dvě stránky v PDF-ku, jak si udělat to EFT, a opravdu každý může si to vyzkoušet na nějaké vzpomínky, negativní emoce, dokonce to funguje i na nějaké bolesti a svalové napětí. EFT, obzvlášť v té základní formě, si může udělat každý. Dokonce i tu vzpomínku si můžete pročistit a máte jakože terapii, která když ji uděláte pořádně, tak může být účinnější než 90% terapeutů, co najdete, psychoterapeutů, co najdete, a můžete si udělat sami. A teďka ta otázka je, že proč jakože když si to můžu udělat sám, tak proč bych tady měl chodit a dávat třeba tisícovku za sezení nějakému EFT terapeutovi? Tak už jsem právě zmínil, že tam to je ta energie. Zmínil. A je pár důvodů. První věc je, že i já, jakožto zkušený EFT terapeut, který už to velmi úspěšně dělá rok, tak já radši, než abych prostě jakože si to dělal sám, tak si rád zajdu za svým terapeutem, který to udělá se mnou, protože je tam několik důvodů. Jednak ta naše mysl, vzáště podvědomí, má tendenci vyhýbat se prostě těm věcem, do kterých se nám nechce, jo? Takže jako je lidi to odkládají, tu terapii, když pročišťují ty vzpomínky, tak prostě tam mysl si řekne, a to je ta část, do té si mi nechce, a ten účinek není ani zdaleka tak velký, a ten zkušený terapeut vás tím protáhne. To je první věc. A zavede vás přesně tam, kam vás se nechce, ale kam potřebujete, abyste se uzdravili. To je první věc. Další věc je, obzvlášť u dost traumatizovaných lidí, což je mnohem víc lidí, než si většina myslí, i spousta našich posluchačů, tak je tam nějaké, i když malé, je tam riziko, že se opravdu něco otevře. Protože ty emoce mají vrstvy, jo? A pod nějakou negativní vzpomínkou nebo emocí může být něco hodně nepříjemného, co tam ta vzpomínka kryje. A když my úspěšně použijeme to EFTčko, pročistíme nějakou negativní emoci, tak se můžeme potenciálně dostat k nějakým hlubším traumatům a může to mít hodně nepříjemné jakože účinky na toho člověka. Je to hodně výjimečný. EFT je strašně jakože bezpečná metoda, ale v extrémním případě, v jednom třeba ze stovky nebo z tisíc případů, se to může stát.
Proto je dobrý mít tam zkušeného terapeuta, který má výcvik nejen na EFT, ale na obecné terapeutické schopnosti, aby v téhle chvíli vám tuhle, jako tomu se říká abreakci, aby vám tuhle abreakci nějak zmanageoval. Jo? Naštěstí za ten rok, co dělám, tak se mi tohle stalo jenom dvakrát, třikrát s klientama. Vždycky jsme to zvládli úplně v pohodě, ale je tam nějaký to riziko. Jo? A další věc je, že taková srandovní věc na EFT je, že když my máme nějaký problém trochu vyřešený nebo snížený, tak ta naše mysl má strašnou tendenci přeskakovat. Jakože to, co byl velký problém, máme to vyřešený a už to není tak velký problém. Víš, jak týden jsi měl velkou prostě jakože bolest a je to nejhorší, co řešíš. První den, co jí máš, po pár hodinách na ní zapomeneš, protože je to ta první den, co jí nemáš, tak na to zapomeneš, že jsi ji vůbec měl. Už po pár hodinách. A stejně tak ta naše mysl má tendenci, že třeba máš v nějaké situaci silný pocit, jakože třeba osmičku úzkost. Prokňukáš to na čtyřku a ta podvědomá mysl, až to je čtyřka, to není tak velký, to už nemusí mít a zahodí to jinam a odvede tvoji pozornost. Ale kořínek tam pořád tam je. A zkušený terapeut dělá to, že pořád se tě doptává, jakože Šťourá, dokud tě nenajde. No. To je přesně ono. No. Přesně tak. A pak poslední věc je, že je spousta důvodů, do kterých teď nemáme čas zajít, je proč EFT by nemuselo fungovat. Ne, v nějakých situacích, kde se musí změnit ta fráze, ten styl ťukání a tyhle věci. Jo, nestává se to často, ale stává se to a zkušený EFT terapeut vždycky najde způsob, jak tyhle bloky nějakým způsobem překonat. Super. Tak jo, děkuju za objasnění a celkově, i teďka jsem si vlastně zase mohl proťukat nějakou vzpomínku, jo. Pomohlo mě to. Aha. Myslím si, že jsme zmínili, co jsme chtěli. Já mám pro tebe ještě nějaké otázky, takže určitě bych je prošel, Radku, ale teďka mluv o čem ještě bys jestli chtěl. Jestli to je v pohodě, tak úplně poslední věc, protože si myslím, že je to hodně zajímavý a příběhy jsou nejlepší na komunikaci věcí, tak já klidně můžu ještě v pár minutách říct krátkou historii v EFT, protože je taková hodně zajímavá. Pojď na to. Jasný. Tak, co se týče historie EFT, tak on v 80. letech působil v Americe jeden psycholog jménem Roger Callahan. A on měl samozřejmě spoustu těch klientů, kterým pomáhal s jejich psychickými a vztahovými problémy a tak. A měl jednu klientku, která se jmenovala Mary. A Mary měla strašnou fobii z vody. Jakože měla problém vůbec se napít prostě takhle ze sklínky vody. Když prešelo, tak měla panický záchvaty. Koupat se mohla maximálně v pár centimetrech vody, i tak to pro ní bylo utrpení. A měla noční můry o té vodě. A ten Roger Callahan s ní byl strašně frustrovaný, protože po roce a půl klasických konvenčních psychoterapeutických metod udělali minimální progres a maximálně se dostali k tomu, že třeba seděli opodál od bazénu. Ona se mohla z dálky dívat na tu vodu, ale i tak měla úzkost už jenom, když se na tu vodu v tom bazénu dívala. A ona mu mimo to i říkala, že s tou úzkostí, s tím strachem vody, je spojený nějaký mravenčení v žaludku. Jo? A teďka jednoho dne, když oni seděli u toho bazénu, tak on v té době studoval i nějakou tu akupunkturu, východní medicínu a tak. A vzpomněl si, že ten meridian toho žaludku končí tady pod okem. A tak od té Mary řekl, ať si jenom tak ze zajímavosti, ať si ťuká po to oko a dívá se na tu vodu. A tak ona si teďka takhle jakože třeba 20 sekund ťukala a on si ji ptá, tak co, je to lepší? A ona, jo, je to lepší. A on jakože fakt, že je to lepší, už to mravenčení tolik necítil v tom žaludku. A ona, jo, ale ani té vody už se tolik nebojím. Opět, v té chvíli, Eureka. What the fuck? A v tu chvíli si uvědomil, že tady narazil na něco velkého. Prostě zdrcující fobie z vody, jo, ze kterou ta žena žila celý život, rok a půl klasických psychoterapeutických metod, kdy si o tom povídají, dívají se na tu vodu, skoro nic. Teďka 20 sekund si poklepává na nějaké místo na těle a fobie je skoro pryč. Jo? A v té chvíli si uvědomil, že tady má něco velkého. Tak vytvořil takzvané TFT, Thought Field Therapy, kde jsou různé komplikované sekvence, kde zjišťuješ, jaký máš problém a potom ťukáš na ty meridiany nějakým speciálním způsobem. A i tak to bylo strašně účinný, jo? Takže on za chvilku skoro neměl klienty, protože všechno vyřešil hodně rychle a začal to učit na workshopech.
A na těch workshopech jeden z těch jeho studentů byl mladší Gary Craig, což byl inženýr. A ten Gary Craig, když se to naučil, tak tím, že byl inženýr, tak on měl tendenci všechno zjednodušovat a vyhazovat to, co je nutné. A on si uvědomil, že než aby se vymýšleli složité postupy, tak člověk se může zaměřit na ten problém a pěkně, jak děláme v EFT, proťukat postupně všechny ty meridiany a ať už je to jakýkoliv problém, tak se ta emoce nebo ta bolest nebo cokoliv se uvolní. A tímhle teda založil dnešní EFT, neboli Emotional Freedom Technique, která je mnohem jednodušší, je strašně efektivní a může ji použít téměř každý. Super, super, díky za doplnění, to bylo hodně, hodně hustý, jakože, jak se what the fuck, že jako fakt se dokážu představit, že když terapeut objeví něco takového, že holčina, která má takový problém, úplně extrémní a roky a nemůže se to zbavit a najednou cítí a řekne, jako hnedka je změna a věřím tomu, že za týden se šla vykoupat do bazénu, tak... No ona, to jsem tam ještě neřekl, ona chvilku potom, co doťukali, on řekl to what the fuck, ona se potom rozběhla k tomu bazénu a začala si šplit a on běžel za ní, jo, že prostě počkejte, a ona, nebojte, já vím, že umím plavat, jo. Sedla si k bazénu prostě a začala si šplíchat tu vodu hned do ksichtu prostě a byla úplně spokojená. Krása. Jo. Takže díky za sdílení. Takže jakože fascinující tohle, i ty začátky toho. Určitě. Zmíníme to, že tady můžou lidi za tebou určitě zajít. Mám teďka ty otázky na tebe, tak pojďme rovnou na to a jedna z nich právě bude i na to, jak třeba tohle funguje a jak se s tebou lidi můžou spojit. Takže ta první otázka je taková spirituálnější možná. Kdyby si mohl cokoliv na světě, co by si udělal? No, máš prostě super moc. Máš neomezený vědomí. To je moc, až on na mě moc obecný, protože tak lusknu prstem, všechno dokonalý, utopie, prostě všechno, ale to by když by bylo všechno dokonalý, tak prostě by to bylo moc lehký prostě a nuda. Jsme to rozbili jam, aby jsme, ten ráj by jsme rozbili jam, aby jsme mohli dělat něco zajímavého. Ale třeba já bych možná udělal takový reset, že bych všem prostě promázal jejich traumička z dětství. A pak bych viděl, že to by byla úplně, úplně jiná společnost. Jo, to je hezký. Co je pro tebe v životě nejdůležitější hodnota? Dělat svět lepší pro lidi. Co nejefektivnějším způsobem. Pro co nejvíc lidí. Děkuju. Co by si, nebo koho by si navštívil, kdyby si měl stroj času, nebo mohl by se teleportovat kamkoliv? O tom už jsem přemýšlel. A tím, že se zajímám o tu psychologii, tak mi napadaly takový jakože Nietzsche a Jung, protože to byly strašně inteligentní lidé, kteří měli opravdu hluboký náhled do lidské mysli. Ale ty už jsem jako přečetl nějaká ty jejich myšlenky a hodně mi to pomohlo. Mně osobně podle mě by se víc hodilo třeba se dostat k Markovi Aureliovi. Protože to byla fascinující postava, římský císař, který jakože, i když byl římský císař, tak byl strašně, že tvrdě pracoval, všechno dělal pro stát, nechtěl žádný prostě pohodlí a nějaký pospěhování a byl strašně disciplinovaný a fascinující člověk. Byl voják hodně, že? A ještě byl voják, jako byl fakt úžasný disciplinovaný člověk a ani ne, že bych se ho na něco ptal, ale že bych s ním třeba jenom měsíc žil, protože já mám takovou z nějakého důvodu silnou podvědomou tendenci, že když někdo mě fascinuje a opravdu ho respektuju, což je velmi málo lidí, tak když s ním žiju, tak já začínám automaticky přebírat jejich vlastnosti. Takže já mám s ním měsíc žít, abych prostě přebral tu jeho disciplínu a všechny ty věci. Protože já jsem strašně líný člověk jinak. A kde tě teda lidé najdou? Kde tě můžou kontaktovat? Jasný. Tak dále. Jednoduše moje stránka je eftjankoutny.cz. Mám tam všechno o EFT terapii, mám tam blog, kde píšu o psychologii, terapii, ADHD, EFT a ostatních věcech. A takže eftjankoutny.cz si mě můžete najít, kontaktovat mě, anebo na Facebooku je to jankoutny.eft terapeut. A chci se zeptat, místo je tady v Brně,
najdou tě tady lidi, nebo spíš právě někde tě napsat, zavolat a poté až... protože máš skvělý místo tady na Zelňáku vlastně v centru Brna, takže lidi si za tebou můžou v klidu dojít, samozřejmě úplně jednoduše do terapie, ale asi tě tady nenajdou, jakože ty tady máš klienty vždycky. Ne, my si tady střídáme s ostatníma kolegama, ale samozřejmě, kdyby někdo si chtěl vyzkoušet EFT terapii, tak mě může kontaktovat přes ty stránky, mám tam telefon, e-mail, anebo na tom Facebooku Jan Koutný EFT terapeut a rád se s nima domluvím. Okay. Nebo a i kdyby nechtěli vyloženě terapii, tak rád odpovím na jakýkoliv otázky, nebo je navedu na EFT. A mimochodem na té stránce, teda eftjankoutny.cz, tak v blogu tam mám přímo návod na to EFTčko, abyste si ho mohli sami na sobě vyzkoušet, že to fakt funguje. Tam máš ty body popsaný a tak. Mám tam všechno. Body popsaný a všechno. Obrázky a všechno. Super. A poslední otázka. Co by si na závěr vzkázal posluchačům podcastu nebo i videa, co se dívají? Jasný. Jedna, obzvlášť těm lidem, kteří nebyli na terapii nebo holotropním dýcháním nebo neměli nějaké psychedelické zkušenosti, které by jim pomohly, nebo jakýkoliv terapeutický metody, co opravdu fungují a mají v životě nějaké problémy, tak vám můžu vzkázat, že co já jsem se naučil, obzvlášť za poslední 2 roky, je, že většina lidí hraje život na hard mode. Když máte ty nevyřešené traumička v dětství, tak vztahy, práce, kariéra, úspěch, peníze, všechno je mnohem těžší. A když si je začnete řešit, tak budete naprosto fascinováni tím, co v životě dokážete a jak dobře se můžete cítit. Takže tohle naprosto jakože doporučuji nějakým způsobem, ať už je to EFT nebo cokoliv jiného, začít si řešit tyhle věci a uvidíte, jak dobrý váš život může být. A já ti moc, Honzo, děkuji a tenhle podcast se bude určitě jmenovat Většina lidí žije na hard mode. Takže super. Díky. Díky moc.